Takže čau čau, vítám vás u nového videa a dneska bych vám chtěla zase tak nějak natočit, co jim přes den. Sakra, si tady schodím kytku ještě. No, tu jsem vám chtěla taky mimochodem ukázat, protože já jsem z ní úplně nadšená. Tady mám teda zraněnou, ale jinak je úplně nádherná. A já jsem si strašně dlouho přála nějakou pořádnou kytku sem do pokoje. Nějakou palmu, hledala jsem nějaký takovýhle ty, ale to byly až moc jako drahý, moc velký. Já tady mám hrozně jako velkou skříň, velký nábytek jsem chtěla říct. Ten půjde asi pryč, potřebuju tady prostě víc kytek. Já jsem jako nikdy neměla moc kytek v pokoji, protože já jsem se o ně neuměla starat, ale teďka poslední jako půl rok, tak jsem se fakt strašně oblíbila mít kytky kolem sebe. Zní debilně, co? Nevím, prostě si nějak tu přírodu už táhám i sem do pokoje a musím vám říct, že je to strašně jako, že to má fakt vliv. Já když sem přijdu a jsou tady ty kytky, tak ten pokoj má úplně jinou atmosféru. A ještě ty světýlka tady mám, takže působí to hrozně příjemně. Takže určitě, jestli nemáte žádný kytky v pokoji, tak to udělá hrozně moc. Přijdete tam a je tam úplně jiná atmosféra, cítíte se tam mnohem líp. A pokud se o ty kytky jak neumíte starat, jako já dřív, teďka už docela jako mi to jde, tak si prostě kupte nějaký sukulent nebo kaktus, protože to jako taky udělá hodně a nemusíte se o to starat. To se mi třeba stalo takhle s kaktusem. Já jsem se ho nechala v garáži asi 3,5 roku a nezalejvala. Já jsem o něm nevěděla, takže jsem ho nezalejvala. A on tam prostě byl 3,5 roku a normálně byl živej. No a jak jsem říkala, natočím vám dneska teda zase co tak nějak jim během dne. A začínám teda den tady šťávou z grapefruitu. Určitě by bylo podle mě super říct vám, na co teda je vlastně ta šťáva dobrá, proč jako jí pít ráno. Určitě jako šťávy ovocný by se neměly hlavně pít po obědě nebo mezi jídly, protože trávíte vlastně ten oběd, který se tráví třeba 3 hodiny a jakmile tam nalijete pak třeba takhle ovocnou šťávu nebo sníte nějaký ovoce po obědě, tak ono začne kvasit. Ten žaludek to začne, neví, co má trávit dřív a ovoce právě začne kvasit. Takže já hojím hlavně ráno a to samý i s těma šťávama, tak si vymačkám prostě ráno šťávy z grapefruitu, z pomerančů. Takže jednak můžete předejít těm nemocím všem, který teďka jsou tady kolem nás docela hodně. Včera jsem jela do Prahy, do metra jsem šla a teda jako ty lidi, všichni prostě smrkají a kašlou a je to fakt jako v podstatě skoro nemožný se nenakazit, mi přijde, jo, takže možná bychom to tady měli zavíst jako v Japonsku, že bychom měli nosit takový ty masky, protože prostě na prd, když pijete samý šťávy, snažíte se předcházet těm nemocím a pak jdete do metra a tam vedle vás někdo prostě klidu si zakašle. No a když to je pak třeba na každém rohu, když vyjdete z toho metra, zase jdete na tramvaj, tak tam zase někdo kašle a furt něco, takže jako opravdu je to těžký se udržet to zdraví přes zimu. No ale samozřejmě pitím tady těch šťáv tomu určitě jako taky pomůžete, to se prostě všechno počítá, takže je dost možný, že fakt nemusíte být ani nemocný za celou zimu. V té Praze je to prostě těžší, ale pokud jste v menších městech, tak to myslím si, že budete prostě celý rok normálně zdraví. No a proč pít hlavně ty šťávy z těch citrusů, tak je to z toho důvodu, že obsahují jakoby nejvíc, mají největší podíl vitamínu C v sobě a různých těch antioxidantů, takže určitě jsou nejlepší na to právě tady ty šťávy, na tu prevenci těch nemocí, protože jiný ovoce samozřejmě taky má spoustu vitaminů, taky nějaký antioxidanty, ale prostě ty citrusy jsou na to úplně nejbohatší. A já si teda vypiju teďka šťávu z 2 grapefruitů a za nějakou hoďku necelou, protože šťávy ovocní se tráví hodně rychle, tak za nějakou hoďku si půjdu udělat normálně proteinovou ovesnou kaši, kterou snídám teďka docela často, protože potřebuji nějaký ty bílkoviny po ránu, něco, co mě zasytí a tady ty kaše jsou na to nejlepší. Jako vidíte v dalších videích, tak si je dělám taky na různý způsoby. Někdy si je dám do skleničky přes noc, jmenuje se to overnight oats a pak máte ještě takový ty kaše, co se dělají normálně klasicky v rendlíku s mandlovým mlíkem a kakaem s kořicí, pak si tam ještě dám ten protein. Ale většinou, když se dělám ty proteinové kaše, tak si tam ovoce už nedávám. Právě z toho důvodu, že se tráví hodně rychle a tím, jak tam dávám ty bílkoviny, tak se to tam prostě, no prostě by se mi to netrávilo dobře a mám to odzkoušený na sobě, jak mám co kombinovat, aby se mi to všecko trávilo dobře. O tom bych když tak mohla taky udělat video, takže mi můžete napsat dolů do komentářů, jestli by vás to zajímalo a šlo by teda o video, kde bych vám řekla, jak správně kombinovat nějaký ty potraviny, protože
Někdy vám nesedne nějaký jídlo, hlavně z toho důvodu, že jste špatně nakombinovali prostě ty potraviny. Že ani nemusí být špatná kvalita těch potravin, ale prostě se špatně nakombinovali v jednom jídle. Jinak budu asi začínat každý video na tomhle místě, protože já jsem předtím tačela s tou kamerou různě, prostě je na mě těžká. Já i když chodím cvičit, tak jako držet třeba 2-3 minuty v jedné ruce, prostě 2,5 kila, tak je to prostě těžký, kor když ještě máte ty ruce odcvičený. Takže každý video asi začnu tady normálně na stativu a pak během dne prostě to nějak snad možná vydržím, no. Takže vypiju si to, půjdu se asi na hoďku projít se psama, to je taková moje ranní rutina, že každý ráno vstanu a první, co udělám, že jdu ven. Mám odzkoušený, že jakmile teď v tomhle, hlavně v tomhle zimním období, když nevylezu ven, tak prostě jsem celý den totálně mrtvá a hrozně unavená a nedokážu fungovat. Takže tím, že vyběhnu ven, tak nějak se proběhnu, zahřeju se, tak nastartuju to tělo do toho dne a mám pak mnohem víc energie. Takže nezapomeňte mi napsat do komentářů, jestli by vás zajímalo tamto video, pak bych možná udělala ještě video o tom, proč vlastně je dobrý nejíst maso, jaký jsou moje pocity, když ho nejím. A takže tohle to mi můžete již tak napsat do komentářů a já si jdu užít dnešní den. Tak já už jsem se vrátila se psama domů a teďka teda poběžím asi do města nakoupit nějaký věci do videa pro vás. Nějaký tipy na dárky, potom jak se udělat pořádnou vánoční výzdobu doma, takže nějaký DIY a pak tam asi budou taky recepty na cukroví. A ještě mám pro vás jednu věc, kterou mi můžete napsat do komentářů, pokud byste měli nějaký konkrétní video, který byste ode mě chtěli, protože já budu fakt asi točit takovou tu klasiku, nebo mám tam asi 2 videa, které úplně klasický nejsou, který jako ještě asi nikdo ani netočil, ale pokud byste měli nějaký video, který byste ode mě chtěli, protože mě by to třeba nenapadlo ho natočit a když byste mi napsali, tak si řeknu třeba, že to je super a že bych mohla. Takže mi když tak do komentářů napište, jaký video byste ode mě teď přes Vánoce chtěli a já si půjdu udělat tu kaši a půjdu do toho města. Já jsem si jinak do té kaše teda dávala ještě ten protein, chia semínka a to jabko, co jsem si tam nakrájela, tak pak jsem snědla ještě ten zbytek, vlastně prostě celý jabko, nejenom to, co jsem si tam nakrájela. Jenom z toho důvodu, že jsem prostě chtěla, aby to vypadalo hezky a nebylo to úplně přeplácený. Ono totiž, když se tam pak dá ten protein, tak to nemá prostě úplně takovou čokoládovou barvu. A prostě jsem to nechtěla takhle, chtěla jsem, aby to vypadalo dobře. Přemýšlela jsem, co si teda udělám k obědu a vymyslela jsem, že bych si mohla udělat takový rohlík špagety z cukety s fazolema na takový mexický způsob, vlastně s rajčatovou omáčkou nebo prostě s tím rajčatovým protlakem a ještě tam nakrájím prostě nějaký věci, ale úplně, jako není to úplně na mexický způsob, ale já cokoliv si dělám s fazolema a rajčatama, tak beru, že to je na mexický způsob. Takže tohle to je ten můj spiralizér a co to teda vlastně je, jak jsem říkala, slouží to k tomu spiralizování té zeleniny, ale nejenom zeleniny, ale i ovoce. Já si na tom třeba dělám ještě nudle s mákem, takže já vemu jabko, to si tam naspiralizuju, posypu si to kokosovým cukrem nebo ještě s mákem. A mám prostě normálně nudle s mákem hotový. Každopádně raw recepty jsou právě o těch výživových hodnotách, o té jednoduchosti. Ale určitě se to hodí i pokud nejíte raw, když si chcete nějak k salátu nebo i k masu nějak upravit tu zeleninu, aby to vypadalo jako hezky. Takže si uděláte takový spirály. A druhý tip, tak určitě je super, co já ráda dělám, k filmu bramburky. Neudělám si je normálně klasicky, že si je nakrájím, ale normálně si je naspiralizuju na tom spiralizeru, upeču a pak mám takový pečený spirály a je to úplně výborný, křupavý, takže určitě taky ukážu v jednom videu a doporučuji vyzkoušet. Máte typy spiralizérů, některý jsou na vaši ruční sílu, když to tak řeknu, takže točíte tam takovou páčkou a tím spiralizujete. Tenhle ten je elektrický, takže tam jde jenom o to, že stlaču tu zeleninu tím pěchovadlem a ten spiralizér se točí a vlastně to
nakrájím. A není to vlastně ani těžký na údržbu, protože kdykoliv mi tady něco zůstane, tak to jenom vypláchnu, tohle vypláchnu a je to čistý. Takže úplně jednoduše, otevřu si to víko, sem si vložím podle sebe, jaký chci ten nástavec, sem si nabodnu ten kus zeleniny. No a tady už můžete vidět hotový spirály na super špagety. No a pokud víte, že byste ho uplatnili ve své kuchyni nebo se chystáte taky zkusit roastravu, tak dole pod videem máte odkaz, kde ho můžete sehnat.